Čau, čau lidi, vítám vás dnešky. Dneska tady jsem. Ty si říkáte, Vojto, kde to seš? Protože tady je jiný pozadí, když je normálně v tom pokoji. Jo, jsem v galerii, tak. No a jinak jsou tady loutky, je tady hodně loutek. Možná teď něco třeba zahraju. Takhle, čekaj, jak ti tam stane. Takže, možná já jsem chtěl vlastně být divokaně, ale nakonec. Tady to je takhle nějaký děda, ale přesuneme se koutce, kterou já tady mám známou. U mě je nejznámější jedna velká a už jsem vám ji ukazoval. Je úplně těžká, je hodně moc těžká. Čau. Čau. Čau.